Tak ahoj, Bůh ti žehnej. Já bych ti chtěl dneska říct jednu věc, kterou Bůh položil na moje srdce a věřím, že je to něco, co se dotkne tvýho srdce a je to něco, co já sám jsem prožil na svém životě a chci ti vyprávět o něčem, co jsem prožil, o čem Bůh mě vyučil a co mi Bůh řekl k těm věcem. A chci ti říct pár věcí na téma, že když ti dá Bůh slib, abys se nezastavoval na cestě. Když ti Bůh dá slib a dal ti jakýkoliv slib v minulosti, tak od momentu, kdy ten slib dostaneš, ti čeká cesta a ty neznáš průběh té cesty a nevíš, jakým způsobem ta cesta bude probíhat, protože Bůh na začátku, když ti ten slib dá, on ti neřekne, jaká ta cesta bude a neřekne ti, jak ta cesta bude dlouhá, většinou ti to neřekne. A ty obdržíš od Boha slib a Bůh ti řekne něco, co naplní tvoje srdce naději, něco, co naplní tvoje srdce radostí, něco, co naplní tvoje srdce pozitivním očekáváním toho, že Bůh naplní to, co ti řekl. Ale v moment, kdy Bůh ti to slovo dá a ty vykročíš na tu cestu, o který ti Bůh neřekne, protože ti ji nepopíše, tak na té cestě ty dojdeš do bodu, anebo můžeš se dostat do bodu, kdy se zastavíš. A Bůh ti říká, aby se nezastavoval na bodě, kdy nevíš jak dál, protože to, co ti Bůh řekl, tak se splní a Bůh má v plánu splnit všechno, co ti slíbil a co ti řekl. A já ti upřímně řeknu, mnohdy, když Bůh mi dává tenhle ten druh slov, já nevím, proč to mám říkat a ani nevím mnohdy, jak začít a jak prostě to slovo rozvinout, ale to, co vím, je to, že tohle je slovo, který Bůh chce, aby si slyšel, že ten slib, který Bůh ti v minulosti dal, i když teď si na cestě a je to cesta, kterou si nečekal, tak Bůh ten slib chce dodržet a ten slib dodrží a naplní ho. A Bůh chce, abych ti řekl zkušenost z minulosti, z mýho vlastního života, kdy Bůh mě povolal a Bůh se mi ukázal jako táta a začal ke mně promluvat a dával mi konkrétní sliby do mýho života. A já si pamatuju, že bylo období, kdy Bůh ke mně mluvil a mluvil ke mně o budoucnosti, o tom, k čemu nás povolá, o tom prostě, co v našem životě udělá. A já jsem byl v situaci, která byla úplně proti tomu slovu, který Bůh mi dal. A v moment, kdy já jsem to slovo držel, tak přišly momenty, kdy já jsem se zastavil a nedokázal jsem jít dopředu, nedokázal jsem jít dál. A já jsem řekl Bohu, tati, já prostě nevím, jak mám jít dál, nevím. A řekl jsem Bohu, aby mi pomohl, aby něco udělal. A pamatuju si, že přišel jeden takový bod, kdy já jsem se zastavil a říkal jsem Bohu, tati, prosím tě, pomož mi a udělej něco, protože já nevím, jak mám jít dál. A slyšel jsem v srdci hlas, který španělsky ke mně promluvil a říkal mi levantate, levantate. A to znamená vstaň, vstaň. A já jsem nereagoval na ten hlas, který ke mně mluvil a prostě slyšel jsem ten hlas, který mi říkal vstávej, vstávej. A já jsem zůstal na místě. A o několik dní později mi zavolala jedna paní, která mě nikdy v životě neviděla a která mě vůbec neznala a poslala mi zprávu na mobil, já o tom mluvím už v předchozím svědectví, a když mi zavolala, tak mi říká Jehova Bůh, protože ve Španělsku je normální říkat Jehova, tam se neříká Hospodin, říkal mi Jehova Bůh ti vzkazuje, aby si povstal, aby si vstal, vzal si Boží slovo jako meč do ruky, vzal si prostě konkrétní slovo, který je v písmu, ona mi popsala, který to je, aby si vzal meč a povstal si a šel, aby si prostě povstal. A řekla mi levantate a zopakovala to. A já ti chci říct, Bůh ti říká, levantate, vstávej, protože když ty vstaneš, tak to přinese porážku nepřítele a přinese to porážku ďáblovi a on ví, že když tě udrží v defenzivní pozici, když tě udrží prostě v koutě, tak ty nevyjdeš do toho, co Bůh má pro tebe připravený. A já ti říkám, že tam, kde ďábel říká a okolnosti říkají, že je konec, tak tam je Boží začátek a já jsem v mnoha bodech na té cestě se dostal prostě do fáze, kdy jsem Bohu řekl, tohle to musí být konec, protože nevede cesta dál. A Bůh v ten moment vždycky otevřel cestu dopředu a vždy otevřel cestu dál. A já ti chci říct jednu věc, která je ohromně důležitá, když Bůh ti dá slib. Ten slib, který je na tvém životě, nevidí jenom Bůh, nevidí ho jenom tvoje rodina, neslyší o něm jenom lidi, se kterými ty mluvíš. O tom slibu, který je na tobě
vlastně prohlášený, nad tebou prohlášený, ví celý duchovní svět a celý duchovní svět ví, co Bůh má s tebou v plánu. A i temnota a nepřítel přizpůsobí celou strategii tomu, aby ty si byl zastavený. Temnota ví, jakým způsobem tě zastavovat, ale Bůh ví, jakým způsobem tě tou cestou provést. A Bůh ti chce říct skrze tohleto, aby ty si se nezastavoval i přes okolnosti, které jsou okolnosti, které máš, protože Bůh má připravenou cestu dopředu a kdyby ta cesta nebyla připravená dopředu, ty by si nebyl v tomhletom bodě a nevnímal by si v sobě naději, že ta naděje tam je, že ta cesta pokračuje dál. Když Bůh tě dovedl až sem, tak Bůh ví, že ty půjdeš dál. Když Bůh ti v minulosti dal slovo, Bůh ví, že ty máš schopnosti v něm a možnost v něm na to, aby ty si tím prošel. A chci ti říct to, že v mém životě bylo několik bodů, kdy jsem si myslel, že už neprojdu dál a vždycky jsem prošel, ale bylo to díky tomu, že Bůh zasáhl, díky tomu, že Bůh mi řekl, abych vstal, že Bůh mi prostě podal nebo prostě držel mě za ruku a řekl mi, abych šel dopředu. A můžu ti říct, že všechno, co mi do dneška Bůh řekl, tak Bůh i splnil. A Bůh splní všechno to, co řekl tobě a Bůh ti říká jednu jedinou věc a to je to, aby si vstal. Protože Bůh ví, že když ti dal ten slib, on ti neřekl o té cestě, která ti čeká, on ti neřekl o tom, že to bude trvat tak dlouho a ty si nevěděl, že to může trvat roky, nevěděl si o tom, že to může trvat měsíce nebo prostě nějaký časový období. Když Bůh řekl Abrahamovi, že se mu narodí syn, tak Abraham se Sárou splodili prostě Izmaela, protože neměli trpělivost na to a neměli trpělivost na to, aby dosáhli přímo toho zaslíbení, který dostali od Boha. Ale Bůh ví, že Bůh vidí v srdci člověka, že je těžký čekat na splnění toho slibu. Ale Bůh nechce, aby si jenom čekal, Bůh chce, aby ty si aktivně šel. A Bůh chce, aby ty si prostě vykročil a šel si dopředu, nejenom čekal. A čekal si na to, až se naplní to, co Bůh ti řekl. Protože Bůh chce, aby ty si hleděl na něj, byl aktivní. A aby ty si v té aktivitě a v tom, že ty půjdeš dopředu, zapomněl vůbec na to, co se děje kolem tebe. A zapomněl si na to, jak dlouho to může trvat. Protože řeknu ti jednu takovou věc, že když mi Bůh na ten rife řekl to, že mi dá například manželku nebo že nás povolá do služby. Já jsem byl v situaci, kdy jsem neměl vůbec nic, ale byl jsem tak zamilovaný do Boha, že jsem mu řekl, že kdyby nic z toho neudělal, tak ho stejně budu milovat. A byl jsem tak zaměřený na Boha, že ten čas, než jsem poznal svou manželku, mi utekl tak rychle, že ten čas já jsem si v podstatě ohromně užil, protože jsem šel za Bohem celým svým srdcem a nekoukal jsem na to, kdy se to stane, jak se to stane a tak dále. Přišly momenty, kdy jsem se Boha zeptal, tak prostě jak to bude a kdy to bude a Bůh mi na to odpověděl. Ale byl jsem zaměřený na Boha, jako na tátu. A Bůh ti říká, Bůh chce, aby ty si nekoukal na problémy kolem tebe, nekoukal si na to, jak je ta cesta těžká, protože to, co tebe potkalo na té cestě, tě připravuje na splnění toho plánu, který Bůh pro tebe má. Je to jako když Bůh ti dá slib a řekne ti teď jdi a pošle tě na cestu a ta cesta tě formuje k tomu, aby si byl připravený na splnění toho plánu, který Bůh má, stejně jako když řekl Josefovi, že prostě ukázal Josefovi sen, ve kterém z toho snu prostě vyplývalo to, že on bude mít prostě pozici vládnoucí, že bude vládnout, tak Bůh mu v tom snu nezjevil to, jaká ho čeká cesta a to, že projde přes studnu, že projde přes otroctví, přes vězení a tak dále. Bůh mu tu cestu neukázal, ale ta cesta ho připravila na to, že on dokázal se ujmout toho vlastně, co mu Bůh slíbil. A paradoxní na tom je to, že ty, kterým nejvíc ublížili na té cestě, byly ty, který on mohl zachránit. A spousta z lidí, kteří dnes stojí proti tobě a spousta z lidí, kteří dnes nerozumí tomu, co ti Bůh řekl, budou lidi, kteří budou čerpat z toho, co Bůh s tebou udělá. A Bůh dovoluje to, aby oni se tě dotýkali a on dovoluje to, aby oni se dotýkali tvýho srdce a aby se dotýkali tvýho života na té cestě a je to jenom proto, aby oni budovali a formovali tvůj charakter, protože ty na té cestě si musíš uvědomit, že Bůh je Bohem, že lidi nemají moc, že lidi nejsou ty, kteří mají božskou prostě pozici, že oni nejsou ty, kteří rozhodují o tom, co Bůh bude dělat. Je to Bůh, který je Bohem a lidi jsou jeho děti, ale nemají moc na to, aby zničili a zbořili záměr, který Bůh má v tvém životě a Bůh chce, aby ty si na této cestě si byl připravený a sformovaný na plán, který Bůh pro tebe připravil. Proto, když Bůh ti dal velký slib
a dal ti hezký slib, který tě naplnil nadějí a ta cesta ti přijde těžká, tak ti chci říct, to, že ta cesta je těžká, je jenom důkazem toho, že Bůh ti dal opravdu slib. Protože kdyby těžká nebyla, tak by ta příprava neodpovídala tomu, jak Bůh ve skutečnosti většinou to dělá. Takže ti chci říct, ta cesta je součást přípravy a Bůh ti říká, nezastavuj se na cestě, protože já jsem s tebou, provedu tě tím a nakonec uvidíš splnění toho slibu. Věřím tomu, že tohle slovo je od Boha, že prostě jsem ho přijal takhle a jediné, na čem mi záleží, je to, abych ho předal způsobem, kterým Bůh chce a tak, aby ty si to pochopil, protože není na tom nic těžkýho. Každý proces, kterým ty procházíš po tom, co ti Bůh dá slib, je procesem přípravy na splnění toho slibu. V moment, kdy ti Bůh ten slib dává, tak tvůj charakter nemusí být připravený na to, aby ty si vkročil do toho, co Bůh chce udělat. Proto mnohdy, když ty si jakoby hr a chceš do toho vejít hned, v některých případech to jde. Například, když ti Bůh řekne, že máš chodit do ulic a máš se modlit za druhý lidi, za jejich prostě uzdravení a za to, aby přijal Ježíše, jde to hned. Ale když ti Bůh řekne to, že pro tebe má připravenou například nějakou pozici nebo nějakou roli, tak Bůh tě do toho musí připravit. A tahle cesta a ten proces je cestou té přípravy. Takže neměj strach z toho, co dělá ďábel, neměj strach z toho, co dělají lidi kolem tebe, jestli ti někdo v okolí věří, jestli lidi ve sboru ti rozumí, jestli lidi v tvojí rodině ti rozumí, protože, jak jsem psal i v příspěvku na Facebooku, když Bůh ti dá slib, ďábel velmi rád ovlivňuje lidi, kteří jsou s tebou ve styku. A je to proto, aby oni zasáhli tvoje srdce v místě, kde tě mají zasáhnout a vytáhli to semínko z tvýho srdce. Aby ty si přestal věřit tomu, co ti Bůh řekl. Ale já ti říkám ze strany Boha, věřím tomu, že ty budeš vnímat, že to je ze strany Boha, že Bůh ti říká, aby si to semínko, které je v tvém srdci, držel a zalíval si ho, aby rostlo, protože to semínko je tam od Boha a ty víš, co ti Bůh řekl a ty víš, že to, co ti Bůh řekl, tak Bůh splní bez ohledu na to, co říkají lidi kolem tebe. Takže já ti chci v tomhle tom povzbudit a chci ještě na závěr pustit tu chválu, kterou jsem včera poslouchal, když mi Bůh dal na srdce tohle slovo a chci ještě během té chvály se za to modlit, aby ty si byl opravdu dotčený Bohem, aby Duch Svatý ti dal sílu a dal ti novou naději kráčet po té cestě, na kterou tě Bůh poslal. A chci, aby zatímco slyšíš tuhle chválu, tuhle písničku, která mluví o tom, že Bůh ti dává slib, který tě naplní prostě nadějí. A nikdo ti neřekl o tom, že tě čeká cesta, která bude dlouhá. Že ta cesta je součást Božího plánu a že ta cesta je součástí cesty, na kterou tě vlastně Bůh zavolal. A ty jednou budeš svědčit o tom, že ta cesta, na kterou tě Bůh poslal, že Bůh byl ten, kdo tě na té cestě udržel a Bůh byl ten, který na té cestě se oslavil. A to bude to největší svědectví, až ty budeš svědčit o tom, že Bůh na té cestě byl jediný, kdo s tebou zůstal a byl jediný, kdo společně s tebou věřil tomu, co on udělá. A přesto to bylo dost na to, aby se to stalo. A to je právě důvod, proč Bůh dovoluje lidem kolem tebe, aby nevěřili tomu, co Bůh dělá. A aby nevěřili tomu, co ti Bůh řekl. Protože Bůh potřebuje zjevit svoji slávu a Bůh potřebuje zjevit to, že je to On, kdo to udělal. Že to nejsou lidi. A právě proto věřím tomu, že Bůh ti říká, aby si důvěřoval, aby si pokračoval, aby si neměl strach a aby si nevkládal důvěru v ostatní lidi, v to, co ti říkají, jestli ti to potvrzují nebo ne, ale aby si důvěřoval Bohu a šel si dál. Yeah.
Když tě Bůh pošle na cestu a nebo na poušť, tak ta cesta a poušť je o toho, aby ty si tam poznal pravou čistou Boží lásku. A spousta z lidí přijde o všechno, anebo přichází o to, co měli kolem sebe, proto aby poznali Boží lásku takovou, jaká je. Protože některý lidi nedokážou vidět realitu Boží lásky, když jsou obklopení věcma, který jim brání to vidět. Proto Bůh někdy dovolí, a já věřím, že tohle to je slovo pro konkrétní lidi, kteří to uslyší, aby některé věci jim byly vzaty z jejich života, proto aby viděli jenom Boha a to, že Bůh je věrný a to, že Bůh je milující a to, že On stačí. A v moment, kdy ty si na té cestě uvědomíš to, že Bůh je dostatečný, tak Bůh ti začne vracet a začne ti přidávat ještě víc. Ale na to, aby se to mohlo stát, ty potřebuješ poznat to, že Bůh je dostatečný, i kdyby byl jediný a i kdyby byl sám. Protože to tě připraví na to držet ty věci, které Bůh má připravený ti dát. Protože až je budeš mít v rukou, tak ty budeš stát a budeš říkat, i kdybych je neměl, tak Bůh stačí. A to je to, co Bůh chce. Aby ty si věděl, že On jediný stačí. To je základ vztahu s Bohem. Můžeš mít manželku, manžela, rodinu, dům, auto, ale i kdybys to neměl, tak Bůh stačí. To je základ vztahu s Bohem. To je základ probuzení. To je základ všeho, co ti Bůh chce skrze tohle říct. Že On stačí a On splní, co ti řekl. Takže tomu věř a Bůh ti žehnej.